To jsi nemusel. To zapadlo až po kouleno. Já jsem byla ještě dál, ty jsi mohl jít na kraj jenom. Bobo, nebudeš nic jíst tady? Nebudeš si kupovat nic? Dáme něco? Tak jdeme, dokud není fronta. Já mám to To teď to jelo pěkně, si jo. Pak to... Na, tady máš čaj. No víc ode mě nečekej. Ne tady a ne teďka. Ne. To nemá se skromností nic společného tohle. Tady jde skromnost úplně stranou, ale. Vole, na co myslíte v tuhle tu dobu, kdy já jsem úplně vysílený? No, no, je to Jak příjemnýho. vysílený, to jelo krásně teď. Na co příjemnýho? Třeba na řízek. Ale to až tady. No, ale i tak to. Jak Míro, tobě není zima na ty ruce. Není právě mě hrozný vedro, proto jsem si musel sundat rukavice. Já vidím ještě, jak to sundáváš bez těch rukavic. No teď mi trošku možná bude, ale aspoň si trošku to. Jo, ještě napočkáme na Pavlíka.